Hezký dobrý den, vítám vás při České tajence a jsem rád, že jsme se potkali právě v tomto složení. To znamená my tři ve studiu a vy doma u televizních obrazovek. Vítejte. Vítám také dnešní soutěžící paní Ludmilu, která je tady dnes poprvé. No a šampiona pana Pavla. Hezký dobrý den i vám. Dobrý den. Paní Ludmilo, protože se vidíme poprvé, prosím, představte se nám. Řekněte něco o svých koníčcích, zálibách, odkud jste přijela, kdo vám fandí. No, tak jsem v důchodu. Vy se máte. Přijela jsem z Hranic na Moravě. No, i když jsem v důchodu, tak nezahálím, dělám průvodkyni ve zbrašovských a ragonitových jeskyních v brigádě. No prosím pěkně, vy jste průvodkyně. Nebo tam prodávám kamínky v obchodě. Jinak fandí mě manžel, který je tady se mnou. Ano. A jinak o tom nikdo neví. Záměrně? Záměrně. To jste měla vykřičet do světa. Jdu do České tajenky, chci si to užít. Ne, a když vidím naproti soupeře, tak si myslím, že dobře, že jsem to nikomu neřekla. Vy jste se dívala na poslední díly České tajenky a víte, že no. Pavel je velkým a zdatným soupeřem, ale přece jenom, když jste průvodkyně, zkuste nás pozvat tam k vám do jeskyní, kudy provázíte. Co je tam absolutní špička, perla, bomba? Tak zbrašovské a ragonitové jeskyně jsou jediné jeskyně, které vznikly krasověním směrem ze spodu nahoru. My máme totiž teplickou kyselku a ta kyselka obsahuje plyn, oxid uhličitý a ta kyselka nám vymodelovala ty jeskyně směrem ze spodu nahoru. To jsou stalagnity nebo stalagnáty? Stalagmity, stalagnáty, stalaktity, všechno stačí, tam stačí. Uvidíte. Kde zaplatím vstupné za vaši přednášku? To pak vyřešíme. Dobře, děkuji ano. Pěkně paní Ludmila, také paní průvodkyně. Pavle, my už se známe skoro dobře, vidíme se po čtvrté. Po čtvrté. Po čtvrté. Třikrát jste zvítězil. Nahrál jste téměř 15 000 korun. Vy nejste průvodce, ale jste důchodce. Jsem důchodce. Takže to je souboj důchodců v tom dobrém slova smyslu. No a co nám ještě prozradíte? Jo, nevím, no tak když jsem hrál ochotnický divadlo. Vy jste hrál divadlo? Neblázněte. Vaše nejimpozantnější role. Romeo? Ne, Otelo? Ne. Macbeth? Hrál jsem takovýho jako Don Juana, staršího Don Juana, který jako si dělá pořádek, který se snaží udělat pořádek mezi milenkou a manželkou. Jako zabředává do toho. A dopadlo to nakonec dobře? Ale tak každý komedii to dopadne dobře. I v životě jste musel řešit podobné věci? Ani ne. Nebudeme to pitvat, nebudeme se pouštět do větších akcí. I když teď se pustíme do jedné velké akce, jmenuje se Česká tajenka a další zadání se bude týkat písniček Ivana Mládka. Ivana Mládka vůbec nemusím představovat, tohoto muže humoru a skvělých písniček 100% známe, ale vzpomenete si na některou z jeho písniček? Tak určitě. Jožin z Bažin, nebo? Zkratky. Ano, zkratky. No to je výborná skladba, ale my ve zkratkách nepojedeme, my pojedeme v tajenkách a od Ivana Mládka tady budou tři. Jdeme do toho, první tajenka je připravena. Ivan Mládek, Brno je zlatá loď, to jest zadání. Začíná paní Ludmila. Má jako máma, no jako nůž, k jako Karel, p jako Paříž. Bohužel ne, Pavle. Z jako Zuzana, D jako David, ano. V jako Vlasta, Č jako Čeněk, T jako Tamara. Máte 400 bodů, můžete samohlásky. A jako Alena, E jako Eva, ano. Y, B jako Božena, Ž jako dědeček. Ano. I tak to bereme. R jako Rudolf. H jako hora. Brno je zlatá loď, písnička Ivana Mládka. Jak pokračuje? L jako Láďa. Ano. O jako... Co? Já jsem říkal... Říkal jste O, ale neřekl jste O jako co, aby... O jako Olina. Jako Olina, dobře. H jako Chrudim. Mhm. J jako Jana. Nebudeme hádat? Nebo... No, ale můžeme hádat. Dobře, zkusíme, pustíme se do toho. Paní Ludmilo, prosím, poslouchejte. Brno je zlatá loď, písnička Ivana Mládka. Pan Pavel pokračuje. Za děvčaty z Brna choď,
Jsou hezké, a mladá. Je to pravda. Souhlasím, podepisuji, jsou tam krásná děvčata v Brně, že ano? Taky. Jednoznačně, Don Juan může potvrdit, tedy aspoň divadelní. Další písnička, Dáša Nováková. Pavle, pokračujete. Tak jako Pavel. Ano. K jako Karel. V jako Václav. N jako Nataša. Ludmilo, je to vaše. A ještě musíte souhlásku, máte 250 bodů. Já vím. Já hra s hrči, upozorňu. Takže M jako máma. 400 samohlásky jsou vaše. A jako Alena. O jako Oldřich. O 8krát dokonce. L jako Lída. Ano. I měkké jako Ivan. Bohužel i měkké tam není. Pokračuje Pavel. Tvrdé i jako Y. Ano. Měkké i jako Ivan. Paní Ludmila. Jsem říkala já, no. Správně jste si to všimli. U jako Uršula. Ňo jako ňo. D jako Dana. Dáša Nováková. S háčkem. E s háčkem. No, E, no. Dáme vám E, to uznáme. Jo jako Jindra. Ano. S jako Soňa. To je správně, S je tam dvakrát. Poprosím vás o písmenko, nebo jestli jako chcete hádat. Řeřicha. Ř. Bohužel ne. Teď co jako Cecílie. To jako Tomáš. Skvělé. Co dál? Můžeme hádat, ale taky nemusíme. Z jako Zuzana. Skvělé. A ch jako Chrudim. Ch jako Chrudim, tudíž skladba Dáša Nováková. Poláková cestou domů povzdychla, to jsme to vymňoukli. My jsme to nevymňoukli, my pokračujeme dál. Další skladba Ivana Mládka, Hlásná Třebáň, tu mám rád. Paní Ludmilo. A jako Alena, E jako Eva, O jako Olin, měkké I jako Ivan, Ž jako Žaneta. Tentokrát je Pavel. J jako Jana. Co jako Saša. H jako Hora. N jako Nataša. Ano. L jako Ludvík. D jako Dušan. Vypršel nám časový limit, bohužel. Rád bych vám to M uznal, ale už se nevejdeme do časového limitu. 5 minut je neúprosných. Pojďme se zkusit tipnout text skladby Hlásná Třebáň. Je krásná. Hlásná Třebáň je krásná. A proto je ke svý máně do Třebáně často jezdit hledím. Písničky Ivana Mládka jsou za námi. Za námi je zároveň také první soutěžní kolo. Vítězem se stává pan Pavel. 5 000 bodů. Paní Ludmila byla zdatnou soupeřkou, 2600. Máme co zlepšovat, ale ještě 2 kola jsou před námi. Vůbec se nebojte a nezoufejte. A Pavle, vy už to znáte. Pokusím se vás odměnit za váš soutěžní výkon a co vám nabízím. Začnu knihou Cizinka z nakladatelství Omega. Do soutěže věnovali knihy Dobrovský. Zde mám Vánočku a poukázky v hodnotě 400 korun, které do soutěže věnovala pekárna Kabát. V pekárně Kabát pekaři a pekařky ručně vyrábějí každý jednotlivý druh pečiva, proto každý výrobek je originální a každý tak trochu jinak vypadá. V pekárně Kabát si zakládají na používání přírodních českých surovin. V pekárně Kabát se peče podle starých tradičních receptur. V pekárně Kabát se peče 4krát denně čerstvé pečivo a také 4krát denně se rozváží do všech prodejen. Do třetice všeho dobrého nabízím tento dárkový poukaz. Je to voucher v hodnotě 800 korun na 60-minutovou thajskou masáž od společnosti Tesané Průhonice.
Pavle, vím, že vy máte rád knihy, tak zvolíte co teď, nejradši knihu, nebo Vánočku, anebo... Tak ty dvě věci mám, takže by přicházela na, v úvahu kniha. Uvidíme. Dvakrát ale nic? Nic je na pětce, takže tu si vybírám. Nestrašte. Na pětce je... Thajská masáž, tak si to přece jenom vychutnáte. Zde je tento poukaz. Já vám gratuluji. A jestliže proti tomu nic nemáte, tak se posuneme do druhého soutěžního kola. Jdeme na to. Stále jste v České tajence, před námi je druhé soutěžní kolo. Paní Ludmila zatím prohrává 2600 bodů, pan Pavel bodů 5000. Další téma si myslím, že bude velmi pěkné. Fouskoviny z pera Pepy Fouska, český spisovatel, básník, textař, humorista, písničkář, cestovatel, zkrátka Pepa Fousek toho zvládá opravdu hodně. Před námi je první tajenka. Ze zástupu diváků nakonec zůstanou dva. Pane Pavle, pokračujte. To jako Tomáš. No jako Norbert. L jako Ludvík. Stále souhlásky potřebujeme. Ano. S jako Simona. Bohužel ne. Můžete, to prosím? Jako Pavel. Dvakrát. K jako kotel. R jako rarach. 350 bodů, ještě jedno písmenko. Ať se dostaneme k samohláskám. Jo jako jelito. To tam je. A můžeme samohlásky. A jako Alena. E jako Eva. Tvrdé I, Y. Čo jako Čeněk. Právně. Z jako Zuzana. Výborně. D jako Dana. Z jako... To už jsem měla. Ještě, že jste se opravila, výborně. O jako Oldřich. Ano. A co dál? Poprosím U vás. Jako Uršula. Skvěle. H jako Chrudoš. Ne, H tam není. Pavle, máte čas. H jako Háta. Správně. Něké I jako Ivan. Můžeme hádat. Ještě nemáte 400 bodů. Aha. Proto je tady stopka. Tady zapláčeno. Máte 350 bodů, ale můžete hádat. Ale nemusíte. To samé může paní Ludmila. Mo jako Marie. V jako... Řekl jste V, to vám uznáme. V jako... Jasně to proběhlo. V jako Vlastimil třeba. Vy byste chtěla hádat, ale Pavle, vy musíte souhlasit. Ale vy ne, jste souhlasit, budete hádat sám. Hádat sám. Pavel bude hádat sám. Tak prosím pěkně. To jsem si myslela. Z pera Pepy Fouska a jdeme na to. Ze zástupu diváků nakonec zůstanou dva. Jeden, který zapláče a druhý, který tě pomluví. Souhlasím, je to správně. Vy jste to výborně rozjela, škoda toho závěru. Jedeme dál. Další citát z pera Pepy Fouska. Přemýšlím o tom, co budou jednou dělat ti, paní Ludmilo. A jako Alena, E jako Eva, O jako Oldřich, K jako Karel, T jako Tamara, Ř jako Řeřicha, Něké I, No jako Nána, Co jako Cilka. Skvěle sbíráte body. D jako Dagmara. Ano. L jako Lampa. J jako Jablko. Ž jako Žaneta. Teď to jenom dobře dotáhnout do finále. Poprosím o písmeno, anebo o to, jestli budete už hádat. Ale to trošku riskujete. Kteří nic nedělají, až na ně... Můžu hádat. B jako babička. Říkáte B jako babička, ale přitom se Pavel jako přihlásil, Uršula. Že chce hádat. Pardon, U už ne. Pavel se přihlásil tak.
Jak to teď uděláme? Vy jste na tahu, Pavel chce hádat. Někdo z vás teď musí hádat. Dáte prostor Pavlovi nebo to zkusíte sama? Nebudete riskovat? Ne. Budete budu, hádat? Budu riskovat. Budete riskovat, takže Pavel má čas. Tak nádech, výdech a jdeme na to. Tedy přemýšlím o tom, co budou dělat jednou ti, kteří nic nedělají, až na ně nebude mít kdo dělat. Výborně. To se podařilo. A pojďme na třetí citát z pera Pepy Fouska. Fouskovina. Politické mrtvoly plavou vždy na povrchu. Pane Pavle. A jako Aleš. E jako Eva. O jako Olga. Měkké I. No jako neděle. D jako David. Ano. P jako Pavel. Ř jako Řezicha. K jako Karel. Časový limit nám vypršel, já tady hltám slovíčka a písmena a vůbec jsem si nevšiml, že 5 minut uběhlo. Časový limit nám to nicméně oznámil. Končí nám naše druhé soutěžní kolo. Teď musím říct, že vám se dařilo. Vy jste se rozjela pěkně, dokonce v jednom okamžiku jste byla i před panem Pavlem, před šampionem. Ale pak pan Pavel to vzal zase do svých rukou, celkově vede, ale k tomu se dostaneme následně. Vítězkou druhého kola je paní Ludmila, ale ještě nás zajímá ten citát, který nám zůstal neodhalený. Zkusíme to společnými silami. Politické mrtvoly plavou vždy na povrchu. Na dně jsou ti, kteří uvěřili. Tak to zní správně. No a teď to vítězné kolo pro paní Ludmilu. V druhém kole jste získala celkem 4300 bodů, pan Pavel 2500. No a proto vám teď budu nabízet tyto ceny. Nejprv vám nabídnu knihu Cizinka z nakladatelství Omega. Do soutěže věnovali knihy Dobrovský a pak tady naší oblíbenou, velmi chutnou Vánočku a zároveň také poukázky v hodnotě 400 korun, které do soutěže věnovala pekárna Kabát. Ručně vyrobená Vánočka, naprostý originál, české přírodní materiály, zkrátka a dobře, to nejlepší, co může stůl nabídnout a pekárna Kabát také. Ale vy musíte správně zvolit. Máme zde 4 možnosti, abyste získala tuto dílčí odměnu, ale pozor, dvakrát je tam nic, takže je to 50 na 50. Pan Pavel by řekl, volím nic a řekl by číslo, ale vám se to už podařilo, teď jste ale na řadě vy. No, tak byla 5, tak já zvolím 1. Jedničku, z druhého konce. Nic. Jsem to věděla, no. Ale nevěděla jste to, to nikdo nevěděl. To věděl jenom počítač. A ten nemlčel, ten nám to teď prozradil. Třeba v tom třetím soutěžním kole tu cenu získáte. Víte co? Jestliže chceme vědět, jak to dneska dopadne s českou tajenkou, tak se společně podíváme do třetího kola. Souhlasíte? Ano. Výborně. Následujte nás. Pojďte společně s námi do třetího kola dnešního vydání České tajenky. Tématem třetího soutěžního kola budou dětské perličky z matematiky, ale když jsme u té matematiky, musí proběhnout nějaká ta čísla. Vy jistě víte, jak na tom jste, paní Ludmila, 6900 bodů a pan Pavel, šampion, 7500. Ale těch 600 bodů to není příliš velký rozdíl. Ono se může jednou zariskovat, ono se to nepodaří, ten bodový zisk v rámci toho kola se dostane na nulu. Uvidíme, jak to dopadne. Tréma je, není? Teď už jste zahřátí na provozní teplotu. Výborně. Dětské perličky, matematika. Začíná paní Ludmila, jdeme na to, prosím. Tak, R jako Rarach, P jako Paříž, D jako Dana. Ano. Ještě souhlasku. K jako Karel. Výborně, 450 samohlásky. A jako Alena. To je jako Táňa. Správně. S jako Soňa. Pavle, máte slovo. L jako Libuše. M jako matematika. N jako Nataša. V jako Václav. A už můžu? Ano, už můžete, máte 400 bodů. E jako Eva. I jako Ivan.
Z jako Zuzana. Dětské perličky z matematiky. O jako Olina. Můžu hádat? Paní Ludmila by hádala. Pavle, co vy na to? Poprosím ano nebo ne. Vy nás napínáte, prosím odpověď. Neskusím. Nebudete zkoušet, nebudete riskovat, ale paní Ludmila ano. Je to na vás. Teď se možná rozhoduje. Celá dnešní česká tajenka, tak prosím, dětská perlička z matematiky, paní Ludmila. Trojúhelník vznikne díky pravítku a úhloměru. Ano, já jsem vás musel trošku napravit, aby to dobře dopadlo. Jedeme dál, máme 3 minuty 8 vteřin, před námi další dětská perlička z matematiky, začíná Pavel. M jako matematika, N jako Nataša, A jako Alena, E jako Eva, něké I jako Ivan, O jako Olina. Ano. C jako Cecílie. Správně. S jako Sireček. T jako Tomáš. P jako Pavel. R jako Rudolf. Správně. Dětská perlička z matematiky. Další písmeno, prosím, pane Pavle. U jako Uršula. A to tam je. K jako pětkrát. Karel. Ano. Ž jako Žaneta. J jako Jana. Správně. Nebudeme hádat, budeme hádat písmenka. L jako Libuše. L je tam. A teď to první slovo. Čas běží, minuta 33 vteřiny. Pavle, prosím, písmeno, anebo rovnou se do toho můžete pustit a můžete hádat, jestli chcete riskovat. To samé platí pro paní Ludmilu, co se týče toho riskování a hádání. Celé tajenky. Dětská perlička z matematiky, prosím, písmeno teď. Nevím. Tak tam něco řekněte. B. B. B jako? Babička. Babička, ano, ano. Paní Ludmilo. No. Teď se rozhoduje. Se kterou nemáme celou. Prosím, písmenko anebo hádání? Tvrdé I. Tvrdé I. Ano. Hádat. V. Jako. Pavel chce hádat, ale vy jste byl rychlejší než vaše písmeno. To si musíme přiznat, to bylo naprosto přesné. Tedy jde o hádání, teď v tomto okamžiku. Buď pan Pavel, anebo vy na to máte teď právo. Já budu vy? Hádat. Dobře. Výseč kružnice je prostě kus kružnice, kterou nemáme celou. Vy s tím souhlasíte? Souhlasím. Výborně, jedeme dál. Máme 22 vteřiny. Jak tohle dopadne? Matematika dětské perličky, paní Ludmila. A jako Alena. E jako Eva. O jako Olina. K jako Karel. 10 vteřin. Ž jako Žaneta. 5 vteřin. D jako Dana. Tvrdé I. Skončili jsme, jasná zpráva. Už víme, jak to dopadlo. Já taky. Oznámím vítěze třetího soutěžního kola. Vítězkou se stáváte vy, paní Ludmilo. 4050 bodů, třetí kolo, po právu patří vám. Byl to boj, neskutečný boj. Proto vám teď nabídnu cenu. Pochopitelně nesmíme zapomenout na tajenku. Dětské perličky matematika, jak zní? Když dělíme menší číslo větším, tak nám vyjde blbost. To děti prohlásili. A proto tuhle krásnou hlášku máme tady v naší české tajence. Ale já vám, paní Ludmilo, nabízím buď knihu Cizinka, nakladatelství Omega, do soutěže věnovali knihy Dobrovský a naše milovanou úžasnou Vánočku a poukázky v hodnotě 400 korun z pekárny Kabát. Cenu byste kterou radši? Vánočku nebo knihu?
Já bych třeba tu Vánočku, protože mám tady vnoučata, kteří tady studují, tak bych jim dala ty poukázky. Studují, jsou na kolejích, studentský ano. Život, jasně, tam je každá Vánočka dobrá. Výborně. Dvojka, trojka anebo čtyřka, jednou je tam nic, pozor. Trojka. Trojka, tak to říkáte, nic. Dobře, já si ty ceny tady nechám třeba do příštího soutěžního kola, no ale teď musím oznámit jméno vítěze. Vítězem dnešního dílu České tajenky se stává paní Ludmila. Moc vám gratuluji. Děkuji. Výborný výkon. Gratuluji. Děkuji. Krásné gesto, Pavle. My se rozloučíme. No, tak to strašně dlouhé době. Ale nebojte se, vy od nás neodejdete s prázdnou, protože téměř 15 000 korun, které jste si nahrál v těch předcházejících třech vydáních České tajenky, kdy jste bodoval, kdy jste byl skvostný, tak ty peníze jsou tady a za ty si můžete koupit, já nevím, třeba kus cukrárny, nebo z letní nebo zimní pneumatiky. Tady je vaše výhra. Děkuji. Děkuji za skvělé účinkování a budu se těšit třeba za půl roku. Přijdete? To nevím, no pošlu manželku, když mě přihlásila, tak ať dobře. To zkusí, tak. Děkuju pěkně, ať se vám daří, hodně zdraví, nashledanou. Nashledanou. A my společně s paní Ludmilou premiérově vyrazíme do směnárny. Těšíte se na to? No, těším. Teď tady budou lítat ve vzduchu koruny. A těch je hodně. No, jdeme to na to. Nevím. Vítejte ve směnárně, vítám zde také paní Ludmilu. Musím říct, když jsem vás sledoval celou dobu, vy jste adorovala Pavla, který byl jednoznačně šampionem, ale nakonec, když se dívám, o 250 bodů pouhých, o 3 písmenka, ne, o 4, o 5 písmenek jste ho porazila. Máte radost z toho vítězství? No to víte, že mám, protože jsem měla z něho strach. No kdo by neměl, Pavel byl velkým šampionem České tajenky, ale teď je to pouze o vás. Vy jste ve finále, máte 10 950 bodů a to je částka, kterou můžete získat. Před vámi je 10 otázek. Když nám dáte 10 správných odpovědí, máte tuto částku. Za každou odpověď je 1 095 korun a na těch 10 odpovědí máte 90 vteřin. A protože jste poprvé v naší směnárně, tak vám napovíme hned první písmenko z toho slova, na které se budu ptát. Je vám všechno jasné? Ano. Dobrá. Dívejte se, pěstí pro štěstí, ano? Jdeme na to, 90 vteřin dnešní směnárny, startujeme. Oblíbené zimní zahřívadlo. Krok. Ano. Zvíře i měna. Kuna. Ano. Padla na sále. Facka. Jo. Křičí, když se daří. Fano... Dál. Fanda. Fanda, no, jasný. Přítel dětí, nepřítel zubů. Bolest. Bonbon. No, doprkinka. Byli tři a měli triko. Bratři. Ano. Byl přivezen z Ameriky. Brambor. Jasně. Objevují se při východu a západu slunce. Červánky. Ano. Osvěžující nápoj. Citronáda. Ano, je to citronáda. Máme komfortních 37 vteřin na poslední otázku. Sekera na dlouhé násadě. Přemýšlejte, půl minuty máme. Sekera na dlouhé násadě. První písmenko je H. Co by to asi mohlo být? Máte docela dost peněz. No, tak ještě ale to 15 asi... vteřin. Zkuste to. Sekera na dlouhé násadě. Znám pantok, ale na H neznám nic. Za chvilku se to rozvíte, ještě to zkuste. 3 sekundy, 2, 1. Ne. Halapartna. Ježiš, no. To asi taky vždycky říkám. Ale myslím, že vás potěším. 7 665 korun. Dobrý výkon. Získala jste z možných 10 950 korun. To je dobrá výhra, ale já mám pro vás nabídku. Buď se vypravíte společně s námi dál do dalšího soutěžního kola, ale tam budete mít polovinu z té částky, kterou jste dnes nahrála, což je 3 833 korun, to je skoro jako jazykolam, anebo si vezmete tu dnešní celou výhru, což je 7 665 a půjdete domů. Pro jakou variantu se rozhodnete? Já půjdu domů. Já jsem měla strašné nervy z toho tady a... Vy chcete jít domů, takhle skvěle se vám vedlo. Víte co, já se takhle pootočím a ještě vám dám prostor, abyste si to třeba rozmyslela. Ale tím na
Na vás nechci tlačit, rozhodně ne. Ne, já si to nerozmyslím, já půjdu domů. My jsme se s manželem dohodli, že pokud něco vyhraju, to, tak aby šla radši domů. Můžete vyhrát víc, ale rozhodně na vás nebudu naléhat. Získáváte krásných 7665 korun. Já vám k té výhře moc gratuluji. Děkuji. Užijte si ji ve zdraví. Děkuji. Děkuji za vaše skvělé fungování. No a protože paní Ludmila se rozhodla, že už nebude pokračovat, tak si myslím, že náš šampion se nám možná vrátí. Dostane otázku, jestli by chtěl se pan Pavel vrátit, ale jak to dopadne, to se dozvíte v příštím pokračování České tajenky. Děkujeme, že jste se na nás dívali. Dál sledujte TV Barrandov a také pochopitelně Českou tajenku. Mějte se příjemně. Naschledanou. Já vám gratuluju. Škoda.